Nemůžeš na mě, když je rozsvíceno. On je dole. Tady je. Rozpěť. Mě vytáhl. Čau, vítám vás u mého dalšího videa a v dnešním videu jsem se rozhodl, že si zahrajeme Roblox, samozřejmě s Robinem. Ale nebude to nějaký pet simulator nebo něco takového, bude to hra s názvem Residence Massacre. A byl bych moc rád za like a odběr a můžeme jít rovnou na video. Ty dva chtějí to je o hodně lepší teď. Ok, jdeme. Radio, kde je radio? We inform you that there has been a significant radioactive spill at a factory near your location. Multiple unknown anomalies have been reported soon after the incident. Co říkal? Že Já vůbec nevím, rozuměl. já jsem ho neposlouchal. Takže máme prej... dát kamery po baráku. Okay. Jo, máme nechat zapnutý generátor, aby nám šla ventilace. Vyrabovat náš house. Potom, zapínat světla, kde můžeš, hádám. A zabarikádovat okna. Zní lehce. Můžu prosím vzít tu baterku? Vidíme. Večer Minecraft obraz, nevadí. Mám baterku. Vypadá to strašně divně. Nejde to vypnout, to šumění? Jde, Už jsem to vypl. Ok, baterku máme tady asi. Aha, tady jsou tady i potom v šuplíku třeba jsou i baterky do baterky. A je tady pití. K čemu ti je to pití? Ne. Proč je tady vykřičník? Pití je k tomu, aby si měl na chvilku to nekonečnou staminu, myslím. Aha, proč jsem mi vypl first person? A to, že nenechávat všude zapít světla, protože pak se to rozbije. Aha. Jau. Ty nemáš ty musíš najít ten vreč, nebo jak se to jmenuje. To je skvělý. Ale zapadá slunce, mě by si pospíšit. Ok, hledám. A to hodně rychle To zapadá, baterku. ne. Pojď najít rychle ten vreč. Mám ho. Snažíme ho. Kde byl? V šuplíku v horním patře. Aha. Jestli mi tam něco Což- sejme venku. Já ti říkám, že chytnu infarkt. A mě znamená, kde máme, jak máme nainstalovat ty kamery. Vůbec nevím. A já to jdu opravit, pokud nedostanu. Kámo, ale to nejde ale jinak. Musíš to asi držet, nebo já nevím. Já potřebuji rychle ventilaci, Luky. To nejde. Aha, už. Dělej, já se tady dusím. Ok. Já tady chcípnu. Michael, don't leave me here. Michael! Už dobrý. Fů. Můžu zabarikát okna někde, nebo... Jdou i dveře asi na co. Já mám pocit, že to je nekonečný ten. Jo, vždycky musíš jít pro to kladivo. Tak to není nekonečný. Tak musíme rychle dělat dolní patro teda. Survive den. Ne, už to začíná. Ne. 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 Sakra, tak to ne. Já jdu do skříně. Musíme rychle. Kde jsou ty prkna? No, zmizli, už nejsou. Oni došli. Ne. To jsem zabarikádovali ty náhty, nebo aspoň já Já mám teda. pocit, že nám za chvilku vyjde, mám pocit, že nám dojde za chvilku ten kyslík. My jsme nedali kamery, žádný. A kde jsem je měl vzít asi? Tohle nedáme. Co? Aha. Hello, motherfucker. Aha, a ještě, že máme ty okna. On to ničí. Ne, já nevím kde. Nahoře. Chovanek. Už jde tady, už tady bude. Kde je nějaká skříň? Tamhle. Dole je. Dobrý, jsem ve skříně, snad ji nenajde. On je někde u mě. Ne. On ti může otevřít tu skříň? Teď jsem se mám Ty máš rozsvicovat světlo, kde je v té místnosti, aby si ho vystrašil. Já jdu ven. Já dostanu extrémní záda. Je rychlej? Já nevím, já jsem byl celou dobu ve skříni a pak jsem mě mrtvej. najednou mě vytáhl. Najít rychle ty kamery. Hele, Tady je jsou. jedna. Tady jsou jako u baráku, že jo, ale... Tak možná můžeš nějak vylézt nahoru?
nevím, ona tam je jakoby, já nevím jak mám popsat, no. Průhledná, nebo jak to říct prostě. A jak to můžeš nastavit tu kameru, to je podle mě hodně důležitý, ty kamery. Počkej, tady něco je v té skránce, ne? Ještě ho nezapínejte rádio, jinak se to stopne. Ne, ho nezapínám. Musíme najít kamery nebo něco, jestli tady není. A schválně, mám wrench, tak možná teď budu moc Spider-Man vylézt nahoru, nebo jako... Jak je mám nainstalovat? Okay, tady je pochovka toho pití, tady je ještě jedna. Co bývá na záchodech? Ty pičo, kurva, tak to ne. Co? To ne. Teď jsem to čistil. No tak to prostě This is an official emergency broadcast Kusíme. from the Skipl? ještě jednou. Jo. On je žebřík u té boudy. Počkej, co? Tady. OK. A Mám jo. žebřík. Možná tu ještě jeden, nebo já... O, ne, to byl jenom jeden. Jak to udělal? Klikneš na ně. Tady. Aha. Dobrý, to jsou, Okej. to jsou všechny, ne? Nebo? Kolik jich bylo? No ty jo. Já No už ty žádný 3. nevidím. A jak se na ty kamery podíváme potom? Je ten počítač. A jo, vlastně. Teď se musím zbavit toho žebříku. Takže prkna. Okay. No, prkna jsou nahoře, že jo? Myslíš, že může chodit jenom hořiška lasa, na co? Já to zabarikádu hlavně nahoře. Počkej. Nemáme to barikádovat, až teprve bude on u toho okna, jako chápeš, aby jsme věděli, kde to je. A jo. Ne, asi ne. Tak aby si věděl, že Já to máš nevím. barikádovat, protože máš omezený počet, že? No jo, ale on ti pak hned leze do toho. No dovnitř. hnedka ne? Tak vem si jedno kladivo teda. Jo, dobrý nápad. Tak já nevím, tak já si budu dole a ty nahoře. OK. Ale možná musíme zabarikádovat ty okna. Tak to zkus, no. Jo, počkáme. A nebo zabarikádujeme Poč- nějaký okna a nějaký... Čekej, počkáme než bude 12 hodin nebo 1 hodina a pak se uvidí, jestli se ten objektiv změní. Na kamerách už se hodně snívá. Na kamerách už nejde moc toho vidět. No, hodin. No, Survive tak. the night. O ne, mi se tady nelíbí. To je hodně špatný. Co teď? Já nevím, Kde kde je? je. Já taky ne. Hlavně ty kamery jsou strašně stmavený na některých. O ne. O ne. Hop, tak já jsem tu, hej. Já musím taky ven, že jo? Já tam nemůžu být. Já jsem si dal tu boost energy. Aha, to je jenom na korun. O ne. Tak to nehraju. Pomoc? Mě zabil. Hej, to nejde. O ne. Jak mám dát? To Ne, přece teď- nejde. Teď, no nejde, no. Teď se musíš vrátit asi dovnitř, no. Nic jiného ti nezbývá. Jdi dovnitř. Jdeš nahoru na ty kamery rovnou asi. Jdu na kamery. Já tam nevidím na ty kamery. Já vidím, jak ti svítí monitor. Já se ti budu koukat, aspoň jestli není u tebe v okně. O ne, do skříně. To je v prdeli. To je blbý. Já jsem nechápu. tak strašně tuhej. Já nechápu, jak to máš dát vůbec. To je nemožný. Já ho slyším. Mission Impossible. Nesi. Nemůžeš na mě, když je rozsvíceno. No, to nehraju. To nehraju prostě. Máš vreč? Mám vrenčo. Tak já tomu říkám, co úplně jinak, nevadí. Co mám dělat? Ty máš klikat na ty, co ze kterého se toho tak na červený dát, klikni, jo. Fast as fuck, boy. To mi poser. Já nemůžu skákat. Surprise, motherfucker. Jsem se snažil rozsvítit. Tak já budu třeba do 11 u toho a budu to celou dobu tankovat. Ne, normálně do 12 budem tankovat, dokud tam nenapíše jako přežijte, no. A jako v 11 to balím, no balím to, čau. Oni! Co je? Oni! Já nevím, jak mám otevřít. Takhle? No tak to jsme v prdeli. Můžeš mi říct, jak to udělal? On je tady. Hello there. Jo, já jsem ho vypálil tím. Výborně. Yes. No jak? Kamo. Jo, tady jsou ty pojistky. No nic.
Já jdu s tebou, protože se mi chce. Vole, Jaký to je? Modrý, ne? Jo, modrý. si svítím na cestu. Oh, ne. Dělej. Dobrý, zavíráme a já jdu se do podělat, kde je ten šašek. Tady se svítí, to asi nemusíme. Nemusíme, no, ne, tam se svítí. No, jako ono je tady rozbitý okno, což je blbý teďka. No, on mě nějaký. Tady někde. On je dole. Tady je! Rozsvěť! Co to je? Barchante! Tak to jsme se nedohodli, ale. Jus. Aha, on musí jít před oknem, teď mi to napsal. On musí jít ještě v tom okně, jakmile už je vevnitř, tak mu to nic neudělá. Tak to mi to řekli, máme, to mi řekli brzo, no. ale jak máme potom zdrhnout? To nejde tohle. Nejde. To je Mission Impossible. A ještě musíš No, jít pojistky. jak? Tak nedáš, no. Ale no tak. To nejde. V 11 se vracím, jo. To je strašně těžký tady to. Strašně těžký. Ok, jdu. Jeden bude muset být dole a jeden nahoře, jinak to nejde. Musíš jít do generátoru, tam dát benzín. Tady u mě mám, já ho jdu vyflashovat. Zničil nám okno. Tak já jdu ven. On to fakt ničí rychle. Ale pekno nezničil. Zničil. Ne. Vůbec nevím kde. Nevím, ale generátor má zase plnou šťávu. Hej. Já to čekuju pořád nahoře, že jo, takže... Takže tak. Tady nic není. Čekuješ to dole? Nebo jsi dole? Já jsem dole. Jako zatím nám ty kamery moc nepomohly, já tě nebudu lhát. Ty debile. Kde jsou? Okay. Kde? Hele, máš chvilku čas. Zahnal On to? byl dole. OK. Já jsem ho zahnal, no. Já jdu prostě jenom čekovat okna, ty kamery vůbec nepomáhají. Tady u mě. Rychle natankovat. Jdeš tam? Jo, Dobře. to je těžký tryhard. Hej, nejvíc. Ale zatím se nám trošku vede v tom. Konečně. Ty debile. U tebe? Hezky. Já už to začínáme nějak dávat trochu aspoň. Jo, bogo, my normálně jedem. Tryhard. Těžký 3. hodina. tryhard. Já pořád nemám to pití, ale... Jo, tady. Je u mě. Dobrý. Nice. Ale zatím teda nikde nahoře, už nebyl dlouho. Podle mě teďka půjde nahoru, protože dlouho nebyl nahoře, že jo? Je to možné. A nebo je zase tady. Fakt? Jo, je dole, je solidně dole. Vyflashoval co? Já nevím kde je. On tady, já akorát vím, jak mi... No tak to je v prdeli. Schovat? Do skříně. On je ve skříně, ne. To je takový hajzl. Ale... Však já jsem zavřel dveře. A on se by dostal do skříně, ale nefér. Však to není mě by fér, zajímalo, ale... kudy vlezl spodem? No, spodem, já jsem normálně zavřel dveře a najednou tam zase byl. Počkej, on čeho dveřma. No. OK. 11 hodin. Nevím, tak zkus být dole. To se mi nechce. Buď dole, já ti to... Musím to zkusit, aspoň jednou. Okay. Ne, já ho slyším. Dobrý. Natankuj. Jo, já jdu. Já ho fakt neviděl, no, tak já nevím. Jdu tankovat. Ale jak jsem měl vědět, že tam tudy jde? Hej, vracím se. Pomalu. Já mám staminu. Okay. Tady u mě, jak se zapíná tady světlo? Do prdele, jak se zapíná se... Jo, na něho. Tady. Ať je Dobrý, natankovat. mám ho, a tanku.
jsem uvnitř. Zavírám dveře. Asi za chvilku přijde podle té muziky, nebo já nevím. Už tu čekuju ty okna. O, je tady. Tak to neudělal. Vypálíš ho? No, já jsem ho vypálil. Dobrý. Mám mít... Barikáda tam furt je. Já teďka nebudu tankovat, jo? Já tam potom půjdu. Aha, Okay. Jak se to napíná? Tady. Dobré. tam děj teda. Už jsem ho vypálil, hajzla. Teď tam jdu. A on šel tím směrem zrovna. Tak já jsem budu koukat asi. Kamerama. Já vůbec nevím. Jak... Je to, jestli jde ho fakt dobře vidět, nebo... já vůbec nevím třeba. Okay, jsem zpátky. Kamery Jo. jsou úplně k ničemu. Tak, už jsem zpátky, jdu to čekovat zase. Já vždycky než najdu ten vypínač. Tak si to zapamatuj hlavně. Tady, kde je vypínač? Tady. To bys chtěl, hajzle. To je hodně Je tady. intenzivní. Ok, vypálí ho. Jdi tam. Už tam jdu. Ok, vracím se A jo. rychle. Ono to strašně rychle ubíhá ta stamina. Proč mám pocit, jsem ho viděl? On je tady, Co je se uvnitř, děje? on šel dveřma. Jde nahoru, pozor, schovej se. On otevřel dveře. svině? Já nevím, co mám dělat. On se otevřel dveře. 5 hodin, jo? Podle mě na tu poslední hodinu se máš schovat, nebo nic jiného mě nenapadá. No tu poslední hodinu asi musíš Překempit, no. být dole, kroužit se. Podle mě bude do té Protože skříně. Já se sadím, že teď ti prostě otevře a zabije tě. Já jsem to dal. Let's go. To není možný. Takže prostě na 5. hodinu ti naběhne do dveří. A nemůžeš nic dělat, on ti úplně vyběhne do druhého patra. Wait. Tak na to ti ser. Tak odber, plus.